budou mět štěpit a tříštit závěrečné slavistické ofenzivní výpady. Červenka na vhazování. Prohrává se s Kuhravým Řezníček. Tady je Kumstát a sprintuje mu tam Košťál. Hlavní čárový rozhodčí si také zahrál s Kuhravý. Se bude teď snažit udržet puk v rohu. Nikam se rozhodně nepožene. Petr Kumstát. Stále je prázdná slavistická branka, v které teď zaskočil Petr Kadlec za Furcha. A slávisté mohou jít dopředu. Bednář. Micka. Posledních 10 vteřin. Posledních 10 vteřin. Jaroslav Bednář ve středním pásmu. Poslední 3 vteřiny. Je to jasné, dámy a pánové, Česká extraliga zná svého nového mistra, kterým se stává tým HC Energie Karlovy Vary. Poprvé v historii klubu si Karlovy Vary sáhnou na mistrovský pohár. Josef Paleček při své premiéře na postu hlavního trenéra Západočechů slaví svůj první titul v kariéře. Stejně jako většina hráčů karlovarského týmu. Ta odplata za loňský rok, kdy Slavia vyhrála v finále, v 7 zápasech se Karlovým Varům vydařila na 100%. V 6 zápasové sérii porážejí Karlovy Vary Slavii a stávají se mistry republiky. Když se podíváme na historii tohoto playoff, tak já si myslím, že Karlovy Vary zaslouženě získali ten titul, prošli, dá se říct, nejjednodušším způsobem. Tím playoff měli jakoby trošku náskok ve fyzických silách tím, že si dokázali poradit bez ztráty kytičky s Litvínovem, že prohráli pouze 2krát se Spartou. Měli nějakou sílu navíc mají 4 vyrovnané pětky, může rozhodnout kdokoliv. To hraje v dnešním hokeji velkou roli a v zádech měli jistotu jménem Lukáš Mencátor. No, tady Josef Paleček, to je pro něj neskutečné. Tady je zraněný obránce Jiří Hanzlík. Já myslím, že pohled na Josefa Palečka nepotřebuje žádný další komentář. Snad jen, že můžeme připojit, že Miroslav Vaněk. Ne, strašně mu to přeju, já ho pamatuju z účinkování v Pardubicích. Tam si myslím, že byl na hráče až moc hodnej. Určitě se z toho poučil a tady jsou výsledky toho, že se poučil, dokázal skaučovat takovýto tým a má to doma. Všimněte si, že Josef Paleček zůstával nohama na zemi až naprosto do posledních vteřinek zápasu. Ta radost propukla až v momentě, kdy se na světelné tabuli objevily 3-0 a 1-2, tedy 20:00. Čas odpočítávající třetí třetinu. Karlovy Vary otočili zápas z 0-3 na 4-3 a tenhle duel každopádně vstoupí do historie nejen karlovarského klubu. S trochou nadsázky se dá říci, že dnes Slavia porazila Slavii, protože v dobách začátku karlovarského hokeje ta historie sahá do roku 1932, tak v prvopočátcích to byl klub SK Slavia Karlovy Vary. Josef Řezníček dnes odehrál 1035. zápas ve své kariéře. Byl to jeho poslední duel, poslední představení na extraligovém ledě. A Josef Řezníček se bude se svojí kariérou, v níž stanovil neuvěřitelný rekord v počtu odehraných zápasů, loučit s mistrovským pohárem v ruce. Tady je. To je nádherná tečka za kariérou, skončit titulem. Hala končí, Řezníček končí, titul zůstává ve Varech. Karlovy Vary pokračují. Ano, že nic lepšího si tady prostě větší schodu událostí si tady nemohli ani ptát.